Co jsi mě tam naučila, a myslím si, že spoustu žen, tak je předehra. Na rovinu nikdy jsem, jak já říkám, nejela ve svíčkách, olejíčky, a teď mám vedle postele obrovskou krabici, kde mám všechny pomůcky a svíčky doma, a je to strašně důležitý. A ty si tomu říká, že se musí rozpoutat všechny věmy, tak jak tohle funguje, protože to je podle mě hrozně zajímavá věc. Tak vlastně mezi jedno z umění dobré milenky patří i vytvořit takzvanou atmošku. My většinou spoléháme na to, že to vytvoří muž, ale to byla původně ženská doména a my máme ty smysly o hodně citlivější, stejně tak jako i povrch těla. Nejenom hmatové smysly, ale i sluch, čich, zrak. A ono v porovnání s muži, my jsme ty, kteří by měli si to prostředí vytvořit tak, aby pro nás bylo libé, příjemné, trochu možná relaxační, protože v tom uvolněném těle běhá vzrušení. To teďka si pamatuju tvoji legendární pro mě větu. Při orálním uspokojení muže se mu dívejte do očí speciálním pohledem. A vždycky, když ten pohled u vás muž uvidí, třeba v kuchyni nebo v obýváku, tak si vzpomene na to. No ano. Takže takovýhle návody ty dáváš ženám. Jsou ještě některé věci, které si takhle ženy zapamatují, jako třeba já tuhle legendární větu? Hele, vlastně se mi teďka stalo, že jsme měli poprvé kurz, kde se potkalo víc žen, které si tam přišly pro techniky manipulace s muži. Nejenom to, jak je potěšit, jak jim udělat dobře, ale jak s nimi vlastně manipulovat, jak je k sobě připoutat ještě víc. No a my si tam třeba povídáme, kromě toho očního kontaktu, to je můj tradiční výkřik v průběhu celého semináře, i v průběhu třeba i hlubokého orálního sexu, což je mistrovský kousek, nebo během orgazmu. To se dá taky naučit, je další věc, a to je spojení třeba oblastí té pečující, my tomu říkáme matka, a té, která je vlastně tou dračicí, tou esencí ženy, jo? Ta děvka. A to spojení těchhle z těch dvou, řekněme, kontrastních polarit u ženy je extrémně silný koktejl, který toho muže potom neustále vlastně vrací k té ženě, vytváří hodně velkou fixaci. A protože informací je určitě hodně, mezi tím se podívejte na naší další krásku.